A Peťo, jako, já nechci, aby to vyznělo nějak blbě, ale ten můj nešel by trošku ještě jako připec nebo přihrát. Můžu ti ho připec. On je tak jako dovlažná, jo? Jako, já bych možná to dělal jako první. Cože? No Michale. To je provokace, ne? Jak tohle dopadne? Já jsem to fakt měl bohužel vlažný, ale chutnal mi, bylo to prostě perfektně udělaný. Hele, co s tím, asi mu to hodím na pánvičku. Vrátit steak Polreichovi? Ale Michal neví, že je tam Zdeněk. Ale on řekl, že to je studený. Dneska v těch médiích dělá